Jestli jsou ve světě automobilů nějací dva soupeři, kteří se už léta utkávají o přízeň publika, pak je to Volkswagen Golf a Opel Astra. A zatímco u Golfu se jednotlivé generace označují římskými číslicemi, tak u Astry jsou to potom písmena. A my jsme teď dospěli k písmenu K. A to je zatím nejlepší, co vůbec Opel v této kategorii vymyslel. Není to pokrok, je to prostě vývoj, ale Opel Astra v této podobě je skutečně skvělé auto. Však ne nadarmo jde o evropské auto roku. Jezdí s několika alternativami motorů, z nich tři jsou turbodýzly. Tento je nejvýkonnější, má 100 kW nebo 136 koní. Dynamika tomu odpovídá, svezení nabízí velmi pěkné. Jako s každým turbomotorem se s ním dá jezdit umírněně a levně, anebo hodně rychle a nádrž doplňovat častěji. Rozpětí 4 až 8 litrů. Najít si optimální polohu za volantem nedá vůbec žádnou práci. Všechno je tady skutečně velice ergonomické a hlavně prostorné. Řekl bych, že tady na nohy je toho místa až příliš, ale to samozřejmě nevadí. Vždycky je to lepší, než kdyby tomu bylo naopak. Ta předchozí generace Astry měla takovou hodně nepřehlednou přístrojovou desku, kde bylo plno tlačítek a těžko se v tom orientovalo. Teď se to trochu zredukovalo, ten počet, a přestěhovali se hodně na volant. I ta uspořádání těch tlačítek je tady samozřejmě taky trošku nepřehledné. Je potřeba se je naučit, aby člověk mohl poslepu sahnout tam, kam potřebuje, ale to je samozřejmě zase jenom otázka zvyku. Pokud se ještě vrátíme tady na tu přístrojovou desku, tak pokud vám tady něco schází, tak tam tedy neschází nic, ale ku podivu je to kryt pojistkové skřínky. Pojistky jsou schované tam vevnitř a není potřeba kvůli nim otvírat motorový prostor. Jednu věc ale ergonomice tohoto vozu přece jenom můžeme vytknout. A sice je to taková podivná věc, když jsem si do toho auta poprvé sednul a podíval jsem se takhle přes rameno doprava, tak se mi zdálo, jako by tam jelo nějaké auto. Totéž samozřejmě platí i vlevo, protože to probrání v těch dveřích je tak vysoké, že to vytváří dojem prostě nějakého jedoucího auta. Je to je samozřejmě potřeba zkontrolovat potom pohledem do vnějšího zrcátka, ale je to na první pohled nepříjemné. Ten rozměrný displej umí úplně všechno. Tady odtud se dá ovládat kde co. Sami si můžete přečíst, že tady je k dispozici například i Bluetooth, navigace a podobně. To dotykové ovládání je samozřejmě trošku problematické u všech aut, ale tady můžu říct, že ty ikony jsou natolik velké, že to potíže nedělá. Dnes už není auto se špatnými jízdními vlastnostmi, jen s dobrými anebo ještě lepšími. Právě k těm Astra patří. Závěr, elegantní, prostorný, praktický a dynamický vůz, u nějž si každý vybere ze široké škály i ten správný motor a převodovku.